Dobrý, až mi to přineseš, jo? Tak sem do boty mi to dáš, jo? Tak jo, na. No ty jsi hodná. No to je kočička hodná. Šiková. Tak ještě jednou ti to hodím a sem do boty mi to dáš, jo? No pojď, přines mi to, pojď honem. Pojď tady do boty, pojď. Pojď, Johnny, tady do boty mi to přines, pojď. To jak na schvál, tyhle. No, tak už ne, no ale pokud to tam donesl. Pojď, Johnny, tady. Johnny, pojď tady do boty mi to dej, pojď. Pojď. Johnny. No přines mi to honem. Pojď tady do boty, jo? Johnnyko, pojď. Johnny, tady sem, pojď do boty mi to přines, pojď. Ty, jak jsem na chůdce, on pojď. Pojď, Johnnyko, pojď. Pojď, a jsi do boty, jo? No, tam ne, já jsem chtěl tady do boty, sem.